Zdař Bůh, já vás zdravím zase po týdnu. Možná po 14 dnech asi. Tentokrát už zpátky na Volvu. A právě se nacházím v Polsku, máme 8 hodin. Večer, pátek. Takže dojezd zítra na firmu za 4 hodky zhruba. Ve 4.15 budu vyjíždět, tak 8.15 bych mohl být zítra na firmě. Teďka budu sjíždět do Industriálky, to je bývalé sovětské letiště, a tam se dá ještě rozumně večer zaparkovat, tak jsem zvědav, jestli tam zaparkuju. Jsem dlouho tam takhle pozdě ve 4.09 nebyl, tak snad se to nezměnilo. No. Já jsem včera odstál ve čtvrtek 29. co je dneska? 31. Tak 30. jsem odstál v Německu, bo bylo svátek v Podhůří. A dneska jsem ještě ráno nakládal. Ve středu jsem měl vykládku v Belgii, pak jsem se přesunul na jednu nakládku, co byla pod Düsseldorfem. A to mám nějaký dvě palety z Číny. A ten sklad, ten byl plný Číňanů. Takže nějaká čínská spedice, no, takže to ještě budu muset v pondělí u nás na firmě na celním vyclít. A pak mám dvě vykládky. Ale všechno kousek. Tady ty dvě palety jsou do Brana. V Hradci nad Moravicí. A to, co jsem nakladal dneska, tak to je do Mokrých Hlasců, takže prakticky hned u baráku. To jsem se tam ještě zakopal na té vykládce v Belgii, protože jsme, tak to tady počkej, to jsem mohl počkat, ale já tady zajedu. To je takové na hovno. No, je tady plno parkovišť pro kamiony, jo, ale myslím, že jsou placený a já se postavím na neplacený. Jo, parking platný, no. Tak na to já se můžu zvysoka. No, každopádně to dopovím. Jsme to přeprodali, celý auto jedno, nějaký polský spedici a on tam už byl ráno. A samozřejmě neuměl kváknout německy, kváknout neuměl ani anglicky, nizozemsky, prostě nic, jenom ukrajinsky, to byl Ukrajinec na polských značkách. Takže ho nechtěli složit. Že mi volal dispečer, jestli bych náhodou, až tam přijedu, protože tam měl okno na 9. tak abych se tam domluvil. Já jsem si svoje složil, on pak tam přijel, tak já jsem to tam šel vyřizovat. Tak, tady máme pěkný místo. Super. To hodím tady. Pozor na to křoví. Trošku si couvnem, ať mi tam nikdo na prdel už nezajede. A tady stojím jako poslední. Tak. A myslím, že dobrý.
No a musel jsem samozřejmě s ním do auta a jít to tam do areálu složit. Tak. 20.11. Zadání cílová země PL, nazdar bazar. Tak. Zkontrolujem auto. To necháme ještě hrčet chvilku. Ať schladíme turbo. Neutrál. Všechno fajné. Prášíme trošku. Tak, pauza může začít. Pěkně 9 hodin. Takže 4.11, respektive 4.15, než si projdu auto, tak 4 minutky, 5 minut na kladivkách a můžu až tady vyrazit. Tyjo, nějak se tady mlží. Nějak se to tu mlží. Tak to bude zevnitř. No, aspoň se to tady vyčistím. Mám fajnou tu hadru na okna. A stejně, to mi to sere. Já jako, kdybych nemusel tomu Polákovi, respektive Ukrajinci, vůbec nepomůžu. To bych ho tam nechal a starej se jak chceš. Východním já nepomáhám. No ale tak, prokázal jsem dobrou vůli, když mi o to požádal dispečer, tak nebudu házet vidle. Jak může takový člověk vůbec jezdit po Evropě, když neumí ani kváknout? Takový jdeme za volantem absolutně co dělat. Protože tam moc to nepotřebujete. Stačí se naučit 20 slovíček. To vám absolutně na nakládku, vykládku stačí. No ano. Takže tak. Já vás teďka asi něco uklohním. Co tady máme dobrého? Já už jsem to hodně vyjet. Nějaká slaninka, šunka, šunčička. Řecký jogurt. Tady mám vejce v aspiku prošlý, takže to tak na vyhození. Mozzarella. A nějaký pomazánky. No, mrazák prázdnej. Je fajn, že tady to ukazuje, kolik tam je stupňů. U toho Mercedesu je čistě jenom otočné kolečko, ale tak to je detail, to nevadí. A mrazák je taky v tom Mercedesu. Tady je taky vlastně, no. No, tady mám špajs.
takové minutky různý a hodně tuňák. Tuňák, ten já tady teďka jím pořád. Dneska jsem se kupoval tady na pumpě v Německu vodu. Stála 3,50. 3,50 za obyčejnou neperlivou litr a půl vodu. Samozřejmě už jsem ji skoro vypil. Teďka si namíchám do toho protein a jsem do zítřka bez vody. Další už si kupovat nebudu. Tady to musím vydržet. To mě fakt štve. Nějak jsem to špatně odhad. Ani kafe se nedám. Jsem si koupil takovou fajnou pixlu. Adaptogenic coffee. Je tam Rhodia Rosa. Rosea. Pak Lion's Mane. To je houba. Kokosové mléko. L-teanin. No. Je to, sice to smrdí, moc to jako kafe nechutná, ale je to sakra zdravý. No. Pak tady mám, ráno vždycky si dávám do vody, tam je draslík, sodík, hořčík a ještě tam něco je a to už na to nevidím. Pak tu mám olej, ten si dávám na velkou ložičku C8 MCT, výborné na spalování tuku. A tady mám 3 prdele vitaminu. Dal jsem za to 10. Takže zobu jak nějaký důchodce. Je toho mraky. A tady máme protein. A to je vše. B6, zinek, omega 3, tyrosin, vitamin C, B-komplex, to je houba, cordyceps, ten se doporučuje brát společně s vitaminem C, protože je to pak efektivnější. Pak tu je ashwagandha, to je káčko, bor a L-teanin. Tak, a já jsem zhubnul za měsíc 10 kg. 10 kilo, aniž bych nějak extra se hýbal. Jediné, co dělám, že jím pouze 8 hodin. A 16 hodin mám půst. Takže tělo během 16 hodin pěkně spaluje tuky. A samozřejmě vynechal jsem úplně komplet obyčejné cukry. Nejím nic sladkého. Nepiju žádné slazené minerálky, ani slazené vody, čistě jenom vodu. Jo, čistou obyčejnou vodu. Kamera lost. Jo, natáč, už jsem se lek. No. Takže jo. Takže tak. A důležité je jíst hodně proteinu. Já si kupuju jenom věci, kde je vysoký obsah proteinu. Potřebujete, aby tělo dobře fungovalo, tak 2 na kilováhy. 2 gramy na kilováhy, to jsem měl asi moc.
Takže jestli máte 80 kg, tak byste denně měli pozřít minimálně 160 gramů bílkovin. To je minimum. Takže já jsem konečně se dostal na váhu pod 90. Mám z toho velkou radost. A je to čistě jenom o stravě. Protože jak jsem měl 100 kilo, tak říkám, tak 100 kilo to už je milník. Dál přes 100 kilo už prostě lézt nechci. Takže bylo potřeba zase o něco začít dělat. A tady na tohleto mě dostal Vlado Roško, nebo Raško, Vlado Raško, on je youtuber na internetu a hodně to tam vysvětluje, ten přerušovaný půst a to stravování. Se na něho mrkněte. No, tak doufám, že to je ještě ta váha půjde pěkně dolů. Mám fajný hrníček z trajektu do Švédska, jak se jezdilo. Jo, to je T-Line, to je firma, co má trajekty. A tím, jak jsem zhubl 10 kg, tak se cítím méně unavený, lépe pohyblivý, prostě konečně po dlouhé době kypím energii. A když jsem byl na firemní preventivce, co se chodí 2 roky, tak tam dáváte ranní moč. A v těch testech tam byl zvýšený počet ketonů. A já si říkám, no, tak to je dobré. To jsem rád. Jako když tam byl zvýšený počet ketonů, tak víte, že to tělo spaluje tuky, protože to je vlastně jakoby odpadní látka při spalování tuku. Kdyby tam nebyly, tak je něco špatně. A ona hned, doktorka, a vy něco berete, nějaké léky? A říkám, ne, vůbec nic. Ona říkala, že právě když jsou zvýšené množství těch ketonů, takže to většinou zapříčiní léky. Ale já jsem mi neříkal o tom, jak se stravuju. Ani že beru tady vitaminové doplňky. Ale říkala, že to je ještě tak nějak jako v normě, takže se to nebude řešit. Tam ani nebylo co řešit. Protože tělo se pak po nějaký té době, kolem té 16. hodiny, když nejíte, tak se dostává do ketózy. A tím už potom jakoby čistě přechází na výživu z tuku. A je to vidět. Na Báchoru jsem teda jako fest zhubl. Jako určitě šli dolů i nějaký svaly. Ale já jsem si teďka pořídil zase hrazdu. Takže o víkendu občas skočím na hrazdu mezi futrama, co jí mám. A každým týdnem dám vždycky o 1 až 2 navíc, než co jsem dal před týdnem z hybu na hrazdě. Takže pohodička. Hodím do sebe ještě nějakého toho tuňáka. Pěkně Rio Mare. Sice ten tuňák leze do peněz, ale pokud chcete se zdravovat zdravě a dobře, tak je potřeba
trošku pustit chlupa. Ten je ve vlastní šťávě. Tam není... žádný olej. Tak. Vy vidíte. Do prdele. A už mám bordel. Ach jo. Jak tady to letiště je strašně velký, jo. Tam se dá ještě potom jet dozadu, pak doprava, doleva, no. Tady zaparkujete v pohodě. Já myslel, že tady už bude ta lajna plná, že pojedeme až na to letiště, ale využil jsem situace a zaparkoval tady. Tady se mi parkuje dobře. Tady je i osvětlení, takže máte pěkně pod kontrolou. Jsem trošku zarostlej, jo. Páčo, pak vousy, ale teďka o víkendu to bude shodit. Doufám, že budou mít na mě čas v sobotu, zítra, když přijedu takhle. Večer máme akci v Oldřišově, tam je kácení máje, májky. Tady tam je strašně jak non-size. Teď jdu upravit housy, tady boky úplně vyholit až na kůži, bude to vypadat dobře. Tak, minulém si palovní počítač pro dnešek. Mám to vždycky rozdělené na aktuální jeden den. To se nuluje pokaždé, když vyrazím. Tohle je týdenní spotřeba a průměrná spotřeba a měsíční. To znamená, dneska je prvního, takže si vymažeme i tuhletu. A tohle si vymažu v pondělí. Tak, to bychom měli. Koučování říže zatím za nula. Tak, tady už máme dvě vyplněné desítky jízdy, takže už jíst nemůžu. A tady mám jednu devítku vyplněnou. Pauzu. A dneska, to je vlastně ona. Dneska jsem zkrátil. Mohl jsem udělat jedenáctku, ale udělal jsem devítku. Pauzu. Tak a my povalíme. Já jsem bez vody. Tak to nějak musíme vydržet. Na plac je to 4 hoďky, 3.59. Příjezd 9.19. Takže někdy do 9:30 jsem pěkně na place. Tady nám vychází pěkně Oskar. Ráno, když jsem se probudil před hodinou, tak byla pěkná mlha. Ale postupně, jak vychází slunce, tak mlha ustupuje a je to super. Auto už mám zkontrolované, když jsem si čistil zuby. My tady pomaličku, ale jistě. Po 300 metrech směřujte doleva osa. Vyrazíme. V noci pršelo. Tady se jí krásně spalo. No. Tady se dá takhle krásně parkovat po straně. A před náma je letištní plocha. Ta nepůjde vidět, tam nepojedem. Ale ta je už taky taková jako napůl rozdělená. Podle vede cesta.
tak se tam dá pěkně zaparkovat. To tady stojí všude. Ale postupně se tady rozrůstají další a další firmy. Tam je nová hala postavená, jo. Směřujte doleva osa. To taky tady ta velký komplex je nově postavený. Kurňa, tady jedu po taky hnusných cestách. Po krajnici skoro. Mercedes. No. Tady oproti Mercedesu na Volvu buzeruje vás to, abyste se drželi v zelené zóně, ale v pohodě vás to auto nechá přes tu zelenou zónu projít. Prostě samo si v té zelené zóně nepodřadí, nebo nepodřadí, nepřeřadí. To tady musím manuálně všechno dělat při rozjezdech sám, abych se v tom dostal, jo? To je na hovno. Jste za to buzerování, ale auto se nesnaží, aby řadilo v zelených. To u Mercedesu krásně, pěkně, když se rozjíždíte, všechno pokaždé vás to zařadí v zelených. Tam ani nevím, tam jsem ani nepoužil, jak se řadí manuálně. Po 200 metrech jeďte rovně. Tady je ještě nějaký pozůstatek baráku, zarostlej, jo, zničenej. Jeďte rovně. Tady taky předtím šlo ještě stát, než tady udělali takovouhle nějaký skladiště. Dělej. Já ani můžu jet. No, že pokud nechcete být na hodnocení bytí, tak tady musíte takhle při rozjezdech si manuálně řadit. Je tady plno pump. ASK, Shellka, Eurovac. A další, tam se taky ještě rozrůstají vzadu. A tady často, to je zákaz odbočení na ten Eurovac, jo? Tak tady udělali novou cestu. Ale tady běžně byly kolony, že tady chtěl každý odbočit do toho Eurovacu a zablokoval jízdní pruh. A kolikrát se stalo, že ta kolona byla až na dálnici. A díky tomu tady na dálnici byla třeba 3-kilometrová kolona. Masakr prostě, masakr. Po 200 metrech zahněte doleva A4 a potom jeďte na dálnici. Děkuji. Díky, pane. Zahněte doleva A4 a potom jeďte na dálnici. Ve poušti, jo? Děkuji. To bylo ale hodný. Jo. Příjemné takhle po ránu od Poláku. No tak ta mlha ještě tady furt je, no. Trošku pojedem tady, ať je neodfouknu. Motor studený, nastavíme 82, ať se motor zahřeje a
po 15 minutách 20 tam hodím 85. Tady stojím docela často, tady je to super. Ale to je jediné místo, kde zaparkujete, protože tady potom večer už na té A4 jako jste bez šance někde tady snažit se parkovat. Tady těch parkovacích míst moc není a většinou jsou malý. Poslední takový velký parkoviště je na Katy Vroclavské a pak ještě za ní taková šotolina hnusná, děravá. A tam je nerad zajíždím. Tam neparkuju vůbec, tam jsem ještě v noci neparkoval, maximálně tam zastavím vždycky na 45. Jinak v Polsku je na dvou pruzích jako tady tohle, zákaz předjíždění, ale moc to už jako nedodržujou, takže na 100% mě budou auta předjíždět. Oni mi budou předjíždět, když pojedu 85, prostě oni jezdí 90, takže omezovat se určitě nebudou. No, už mě bere, ale to je jenom kozel, tahač. Romania boys, kurňa, nazdar, co ty tady, kde máš návěs? Jinak to Volvo oproti Mercedesu extrémně padá do volnoběžek. Hodně často a klidně jedete 72 na horizontu. To s Mercedesem tak často extrémně do těch volnoběžek nepadalo a stejně to mělo krásnou spotřebu. Jo, tady jedu z kopce, takže já z kopce neubírám. Bohužel, chceš mě přijet z kopce, tak to musíš rozpalit na 95. Sami jste viděli, že jsem měl na horizontu 81 a tady na konci kopce 88. Já s tím absolutně problém nemám, když je někdo kretén a začne předjíždět z horizontu, tak musí počítat s tím, že to auto se rozjede. Nikdo vám nebude. 99% řidičů vám z kopce ubírat nebude, takže pokud chcete na horizontu předjíždět, tak musíte být připraveni na to, abyste to prostě pustili přes 90, abyste ho předjeli. Já jsem včera tak nějak občas chvátal, takže párkrát jsem to pustil na 95, abych předjel Litevce. Ale kolikrát vidíte kretény, co vás začnou předjíždět, ale ti to přes 90 nepustí. Jedou pak vedle tebe souběžně jak idioti. Ale já vůbec, jako já se s nima neseru. Z kopce neubírám a do kopce taky neubírám. Chceš mě předjet, tak se přizpůsob rychlosti. Já si myslím, že půjdeme do špatného počasí. To mě docela štve. Doufám, že dneska odpoledne nebude pršet v Oldřišově, když tam je ta akce. No, ofuk měl být opravený, jak slyšíte, tak tady stále nějaké pískání je, jako je to o něco lepší, ale furt to je hodně slyšet. Mercedesu krásně ticho, žádnej písko, nic, pohodička.
No nic, tak se s vámi rozloučím. To je zatím. Čus. Ta šotolina, jak jsem o ní mluvil. Jo, takovej hnus tady je. Jako velký, ale nerad tam zajíždím. Tam jsou občas místy takové výmoly, že máte strach, že si tam zlámete přední spoiler, nebo spíš nárazník.